Už leze. Uva. Oj, dobře. Ale pak jde už vystupuje. Vidí, nozdry. Nozdry. Mu zalehl, a kde ten druhý? No, on je tam vzadu právě, že šíhá. Vzadku. Ze zadu. Jako pařím se ve vodě, myslíte? Teď ne, už to je. Ale to už ne. No cože, do co to? Jak je to? Oni mají otevřené oči a potápěl jsem. Aj u povouka. Ale ne Benzi, anebo aj u kobylky prostě, jen si zapisat. Taky nežem, ani Benzka. Já radši, no, to taky hrozné, že? Pavouke. U kobylky taky je pohled. Ale přišla jsem, že jsi pavouka. No, ojo. Jo, ale představ si, že takhle. Aha, jde takhle. Jako představ si to u lidí, představ si, že lidi nás ještě zadanou. Může to jim. Jako, nevezme si nůže, rozvé. Kde prostě to nevím. Oni se teďka baví o nás, že jako my to nemáme, oni to je. Ženský říčel nechci. Které? Vím, jaká, že, tak komu se jsi měs, tam komu já jsem mi tam dole. Tak si ber. Tak se bavím. Můžeš si pejmu? Pojďme, jo. Ale teď jedna, každý. Ay, le va a dar un mordisco en el trasero. Están jugando con una rama. بریم بلنش بریم Tremendo hocico. Ay, se fueron a meter allá.
se llevan las ramas. Okay.